Ústecký kraj dlouhodobě podporuje systém zavádění nových aplikací Microsoftu do škol a do výuky. Je výborné, že tyto moderní technologie mohou pomoci studentům s handicapem zvládat učivo z domácího prostředí. Absence ve výuce nejenže negativně ovlivňuje vzdělávání studentů, ale také práci učitelů, a to především v podobě nutnosti dodatečného vysvětlování učiva a také ověřování vědomostí. Tyto a další okolnosti se mohou odrážet ve výsledcích vzdělávání. Poskytnout kvalitní podmínky ke vzdělávání je cílem každé školy. Každý rok nemůže asi 9% žáků naší školy docházet do výuky, a to kvůli nemoci, úrazu nebo jinému handicapu, a tím dochází ke snižování jejich znalostí. Vedení školy se tuto kritickou situaci snaží řešit zaváděním nových metod do vzdělávání. Cílem projektu Barrier Free Education je umožnit takto znevýhodněným žákům, aby se zúčastnili vyučování z domu nebo z nemocnice. Program Skype je využíván hlavně k audiovizuální komunikaci mezi žákem a třídou. Dalšími užitečnými funkcemi je pořádání live meetingu a vzájemné sdílení monitoru. Microsoft Interactive Classroom umožňuje vysílat výukové prezentace do všech počítačů připojených ke školní síti. Studentům se prezentace zobrazí v aplikaci OneNote. Tato aplikace dovoluje studentům vytvářet do prezentace vlastní poznámky a odpovídat na kontrolní otázky. SkyDrive je využíván jako úložiště dat a prostředek pro online spolupráci v aplikacích Office Web App. Díky online technologii je možné sdílet data a spolupracovat odkudkoliv. Aplikace PhotoSynth a Image Composite Editor používáme k vytváření a sdílení panoramatických snímků. Všechny aplikace Microsoft použité v projektu Barrier Free Education lze používat i v mobilních telefonech s operačním systémem Windows Phone. Lze také vytvářet vlastní aplikace. Před několika týdny jsem si zlomila nohu a vypadá to, že ještě nějakou dobu potrvá, než se dostanu zpátky do školy. Díky programu Interactive Classroom mám přehled o tom, co se ve škole probírá, a můžu se průběžně učit. Když potřebuji něco vysvětlit, zeptám se na to přímo učitele přes Skype. Díky aplikaci SkyDrive můžu se spolužáky řešit úlohy online. Ani mě moc nemrzí, že jsem nebyla na veletrhu v Praze, protože mi kamarádi pořídili spoustu fotek a umístili na PhotoSynth.